Za ovou času téhož dne večer, prvního dne po sobotě, když byli učeníci ze strachu přečili shromáždění, za zavřenými dveřmi přišel Ježíš, postavil se uprostřed nich a řekl jim: pokoj vám. Když to řekl, ukázali jim ruce a učeníci se zaradovali, když spatřili Pána. Ježíš jim znovu řekl: pokoj vám. Jak ho neposlal Otec, tak já posílám vás. Po těch slovech na ně nechal řekli: přijměte Ducha Svatého, komu odpustíte hříchy, tomu jsou odpuštěny, komu je neodpustíte, tomu odpuštěny nejsou. Tomáš, jinak zvaný Didymos, jeden z 12 učeníků, nebyl s nimi, když Ježíš přišel. Ostatní učeníci mu řekli: viděli jsme Pána. On jim odpověděl: dokud neuvidím jeho rukou stopy po hřebech, dokud nevložím do ní svůj prst a svou ruku do rány v jeho boku, tak neuvěřím. Osmého dne byli potom učeníci opět uvnitř a Tomáš byl s nimi. Až byly dveře zavřeny, Ježíš přišel, postavil se do prostřed a řekl: pokoj vám. Potom řekl Tomášovi: polož svůj prst sem, pohleď na mé ruce a vlož svou ruku do rány v mém boku, jen nepochybuj a věř. Tomáš mu odpověděl: můj Pán, můj Bůh. Ježíš mu řekl: že jsi mě viděl, věř. Blahoslavení, kteří neviděli a uvěřili. Ještě mnoho jiných znamení učinil Ježíš před očima svých učeníků. A ta nejsou zapsána v této knize. Toto však zapsáno je, abyste uvěřili, že Ježíš je Kristus, Syn Boží, a abyste věřící měli život v jeho jménu. Drazí bratři a sestry, v tom dnešním evangelním čtení jsme slyšeli o tom, jak první žáci a apoštolové byli shromážděni za zavřenými dveřmi. Činili tak ze strachu o svůj život. Uvědomovali si, že ti, kteří zosnovali Ježíšovu smrt, nejsou daleko od tomu, aby popravili je samotné. Byl to právě strach o život, který je svedl všechny dohromady, aby se společně posílili ve víře. Ten strach je takovým tématem nám všem blízkým, zvláště pak v čase nynější pandemie, kdy i naše chrámy musely zůstat po nějaký čas uzavřen, kdy i my jsme ze strachu o náš život a o životy našich bližních museli omezit své kontakty, kdy i my jsme byli v mnoha věcech omezeni. A nyní nastala pascha a my jsme se společně sešli. Sešli jsme se jako ti apoštolové najednou opět na tomto svatém místě. Sešli jsme se tady a zažíváme tu radost, krásu ze společného setkání a ze společných modlitb. A Kristus je zde mezi námi a říká nám: pokoj vám. Ta první slova, která k nám směřují, jsou slova pokoj, pohlazení. Ježíš je rád, že nás tady všechny opět společně vidí. Ježíš je rád, že jsme za ním opět takto všichni přišli. Ježíš je totiž neustále připraven kráčet po našem boku. A říká nám i další slovo. V evangeliu se praví, že na ně seslal svého ducha, že na ně dýchl, že je naplnil onou velkou milostí, darem ducha svatého.
že jim všechny dal tu moc, aby kráčeli v tomto světě, a ten dar jim dal právě proto, aby skrze ten dar a s tím darem sloužili. Aby sloužili svým blízkým, aby přinášeli tu radost, radost z toho, že právě oni uvěřili ve vzkříšeného v pravého Boha, který porazil dokonce samotnou smrt, tak aby tuto radost přinášeli svým blízkým. Stejně tak i my sami, my, kteří prožíváme každou neděli tyto krásné bohoslužby, bychom měli být těmi, kdo přináší světu radost a pokoj. I my bychom měli pochopit, že toto veliké požehnání dostáváme proto, abychom tam venku sloužili. Abychom sloužili všem potřebným. Abychom byli skutečně tím Kristovým světlem. Abychom přinášeli těm, kteří jsou unaveni, naději. Abychom ukázovali ve svých rodinách, že skutečně jako křesťané zažíváme lásku, že si uvědomujeme, co to znamená někoho milovat. Drazí bratři a sestry, přeji vám všem hojnost Božího požehnání, aby nám skutečně velmi dlouho vydržela ta paschální radost. Ta radost z toho největšího svátku církevního roku, který jsme minulou neděli oslavili. Aby nás provázela a byla nám skutečně velikou inspirací. Stejně tak jako apoštolu Tomáš, který říká, neuvěřím, dokud si nešáhnu do Kristových ran. A Ježíš mu to dovoluje. On mu dokonce říká, pojď, sáhni si, přesvědč se a už věř. A tu víru šíř mezi tvoje blíží. Šíř tu víru mezi všechny lidi do celého světa. Svatý kníža českých Václava Ludmily, svatého Prokopa Sázavského Ivana Českého, svatého nového mučeníka vladyky Gorazda i všech jeho druhů, na přímluvě svaté kjevské kněžny Oldějí šest tento chrám i všech svatých, nech smiluje snad nám je smutný nás, jako blahý halibu. Drazí bratři a sestry, děkuji vám za vaše modlitby. Dnešního dne máme takovou vzácnou příležitost přivítat mezi námi plzeňského biskupa, otce Tomáše Holuba. Vítáme ho mezi námi, děkujeme, že se zúčastnil celé bohoslužby. Prosím, otče biskupe, pojďte sem také nahoru a pozdravte také věřící a vítáme vás mezi námi. Jsme moc rádi. Tak děkuji a jsem moc rád, že jsem mohl společně s vámi ještě vlastně v tom oktávu velikonoční, v té plnosti velikonoční radosti slavit svatou liturgii a
přicházím proto, protože jsem chtěl svojí přítomností na této liturgii ocenit a poděkovat otci Metoděje jako toho, který si myslím, že v tomto prostředí, které je náročné pro celou tu historii, kterou Františkovy lázně a v okolí zažilo v celé té minulosti, tak zde přichází, jak říká můj spolubratr z Chebu, otec Petr, s myšlenkami, které se zdají neuskutečnitelné, ale neuskutečné. A jsou to myšlenky, které vedou ke smíření, které vedou k otevřenosti, k vzájemné podpoře. Já si myslím, že i k naději, která je vždycky potřeba, tak učíme to i, já bych vám rád tady teď předal to, co dávám každý rok třem lidem z naší diecéze, a to je takové symbolické, jenom děkujeme. Moc krát vám děkuji. Děkujeme za to, jakým způsobem tady sloužíte, jakým způsobem propojujete. Děkuji vám za to, že jste velmi aktivní na poli ekumeny, že pečete pro chebskou nemocnici, že vytváříte tam duchovní zázemí na ekumenickém základě, že jste takovým celou svou rodinou světlem, které tady svítí v tomto kraji. Moc krát vám děkuji. Moc krát vám děkuji. Pápa Bůh požehná na přímluvu právě patronky tohoto kostela svaté Olgy a všech těch, ke kterým jsme se tady v této svaté liturgii přimlouvali. Děkuji, děkuji celé vaší rodině, děkuji všem těm, kteří takto vás tady podporují. Děkuji. Tak. Já bych také jen řekl, že toto ocenění nepatří jenom mně, je to ocenění i skutečně, jak řekl pan biskup, vlastně všech nás v ekumeně, kteří se podíleli na té aktivitě, peče celá ekumena, všech vás, kteří jste vlastně v čase takto covid vlastně pro zdravotníky pekli, kteří jste jim různým způsobem pomáhali. Je to také zásluha všech mnoha lidí, kteří tady dnes bohužel nemohou být aktivní žen z Chebu, z Nádechu, které se podílely téměř na každém z těch pečení. Jsou to ženy od rodin, které skutečně jsou nesmírně aktivní, a tak se mi omlouvali i také vám, oče biskupe, že tady dnes nemohou být s námi, protože skutečně mají i rodiny a i oni mají nějaké termíny a musí být aspoň o víkendu s těmi úplně nejbližšími. I my bychom pak rádi dali takový malý symbolický dárek. Je to vlastně liturgické víno, které používáme během bohoslužeb, také jako ikona tady z našeho chrámu, a poté kniha, která se jmenuje Velký čin malé církve, právě o hrdinském činu vladyky Gorazda, který vlastně ukrýval ty vykonavatele atentátu na Heidricha. Takže jsme velmi rádi, ještě bych uvedl, že otec biskup byl vlastně také jedním z prvních vlastně vojenských kaplanů, nebo úplně prvním z vojenských kaplanů po komunismu, jak byl vlastně dědeček Mátušky Marty poslední kaplanem, vojenským kaplanem, tak pan biskup byl prvním vojenským kaplanem vlastně po komunismu, takže jsme za to rádi. Posléze se stal také hlavním vojenským kaplanem armády České republiky, takže mezi kaplany je nesmírně znám a také si ho i kvůli tomuto, co všechno vlastně vykonal na poli kaplanské služby v armádě, všichni moc vážíme, tak je to pro nás taková veliká, veliká čest a jsme rádi, že se stal právě biskupem v plzeňské diecézi. Takže moc krát vám děkujeme a ještě bychom zaspívali panu biskupovi i nám všem, kdo jsme měli vlastně teď svátek. Děkujeme bratru Martinovi, který chtěl zpívat. Takže bratr Martin má zároveň i narozeniny, dobývám se dnes. Ano, dnes má narozeniny, tak také zaspíváme. Vítám všechny vás, kdo přišli po dlouhé nemoci, paní Aničku a všechny z vás, kdo se vlastně podíleli na tom dnešním slavnostním dnu. Ještě pozdravíme pana starostu taky. Pane starosto, pojďte také k nám, já tady taky udělám místo, pojďte pozdravit taky naše farníky, pana biskupa. Pane biskupe, učíme tvrději, krásný dobrý den vám všem. Já na první místě
já osobně nesmírně vážím. Pro jeho pracovitost, pro jeho zapálení, pro jeho komunikaci s lidmi, s námi, jako vedení města. A jsem velmi rád, že otec Metoděj je František Lázeňským otcem. A že dnes je oceněn tak jako výsledek jeho dlouhodobé práce. To není práce jenom v průběhu posledního roku, ale je to opravdu veliká práce, kterou vykonává František Lázeň. A za to moc děkuji. Děkuji vám. Kristus vzkriese! Stal z mrtvých Kristus! Kristus is auf erstanden! Kristus anesti! Ještě bych rád přivítal tamhle lidi ve světle, myslím, že je to můj kolega Petr Hruška, tak také moc zdravím Petra. Také děkuji za krásné prostředí, které v Ekumeně vytváří. Skutečně si všichni vážíme jeho rovného přístupu. Myslím, že Petr je nejstarší z nás farářů, kteří se této ekumeny účastníme. Je skutečně pro nás, pro všechny, takový vlastně velkým vzorem toho, že vlastně toho spravedlivého přístupu, který pokaždé uplatňuje. To vlastně není vůbec lehké a třeba i mnohdy nabourává ty naše jednotlivé první představy a názory, a jsme za to také rádi, že máme tady skutečně takto skutečně schopného vlastně duchovního, který nás všechny právě inspiruje jak na tom sociálním poli, tak i vlastně na tom, jak také vlastně pracovat s lidmi, kteří stojí mimo církev. Tak za to bych také rád vlastně Petrovi poděkoval, za to, že skutečně přijít poté na ekumenu a sejít se na římskokatolické farnosti v Chebu je pro nás vždycky veliká radost při těch farářských setkání. Takže děkujeme také Petře. A drazí bratři a sestry, přeji vám všem tedy hojnost Božího požehnání a přeji hodně sil do tohoto týdne. A panu biskupovi Tomášovi ještě jednou moc krát děkujeme za jeho dnešní návštěvu, za jeho modlitby a budeme se těšit s Boží pomocí na další spolupráci. Moc krát vám děkujeme.